Spoustu hráčů se vrací zpátky do CS2, i když hra nedostala více jak měsíc velký update, nemáme tady mapy, všude jsou bugy, ale hráči nějakým záhadným způsobem rostou. Jo a za dva dny hra CSGO slaví 12 let, takže co by nám Valve mohli přidat, si řekneme hned za chvíli. Jak jsem říkal, tak jo, hráči v CS2 začali zase stoupat, ale já si myslím, že za tohle právě nemůžou hráči. Spoustu lidí totiž začalo poslední dobou a posledních pár dní reportovat hodně botů, jak v deathmatchi, tak kdekoliv jinde. A i když jsou boti v CS2 bohužel už taková klasika, tak teď se jich začalo objevovat opravdu hodně. Na tomhle videu můžete vidět boty, který mají random jména a nemají žádnou profilovku a jenom se na mapě prostě točí. Což dělají samozřejmě jenom kvůli tomu, že farmí kejsky a aby jsem řekl pravdu, tak vlastně ani nevím, proč to dělají zrovna teď. Pár lidí na X ale psali, že je dost možný, že se blíží nová kejska. Protože jestli tyhle boty vypustí po vydání nový bedny, tak z toho vydělají fakt velký peníze. I když by mi moc nedávalo smysl, jak by to mohli dopředu vědět. Valve už jednou udělali takovou menší vlnu gamebanů právě proti těmhle botům a bylo to účinný asi jenom na pár týdnů. Potom se boti zase vrátili zpátky. Což bylo za mě vlastně úplně jasný, protože vytvořit si účet na Steamu a zapnout deathmatch není fakt moc těžký. Takže doufám, že místo nějaký další vlny zjistí, jak se těchto botů zbavit navždy, i když já sám asi fakt nevím, jak by jsem to udělal. Jedině nám už konečně přidat Overwatch, aby jsme se o ty boty postarali my. Hra CSGO za dva dny slaví 12 let. Na 10. výročí hry CSGO nám Valve přidali do hry tuhle medaili, kterou naštěstí mám a je podle mě docela cool, a s touhle medailí přidali dokonce i slepicím takový narozeninový čepice. A ještě k tomu nám přidali 5 nových komunitních map, což je za mě docela pěkný update. Od Valve by bylo opravdu skvělý, kdyby nám přidali vlastně cokoliv na 12. výročí hry CSGO, ale podle mě nedostaneme bohužel vůbec nic, protože je to za prvý 12 let, což je pro ně prostě jenom další rok, no a vlastně CSGO už bohužel není. Ale i tak nějaký update ohledně výročí ještě opravdu může vyjít. 27. září totiž oficiálně vyšla CS2, což je za měsíc a pár dní. Bude to teda přesně rok od vydání Counter-Strike 2 a myslím si, že k výročí prvního roku by nám mohli předat na 99% nějaký update spojený s výročím. Takže doufám, že nás Valve opravdu nesklame a ten update bude stát za to. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Prem vám Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čučučučučučus.